Myslím si, že většina z nás někdy slyšela pojem Stockholmský syndrom. Jedná se o situaci, kdy si oběť vytvoří specifickou pozitivní emoční vazbu na pachateli. Tento jev se ocitl v povědomí veřejnosti hlavně v roce 1973 po nezdařené bankovní loupeži ve Stockholmu ve Švédsku, po které je pojmenovaný. My si nyní povíme, jak tato událost probíhala. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Ve čtvrtek 23. srpna 1973, těsně po desáté hodině ráno, vstoupil do budovy Švédské kreditní banky na náměstí Normalmstork v centru Stockholmu muž maskovaný make-upem, dámskou parukou, knírkem a slunečními brýlemi. Zamířil k přepážkám. Z tašky vytáhl samopal, vypálil do stropu a anglicky zařval. Všichni na zem! Party právě začíná. Tento lupič se jmenoval Jan Erik Olson a bylo mu 32 let. Nebyl to žádný nováček v kriminálních činech. Do vězení se dostával opakovaně a jeho první pobyt za mřížemi zažil už v 16 letech. Výstřelem do stropu však jeho výstup v bance neskončil. Ze stejné tašky jako samopal vytáhl ještě transistorové rádio. Položil ho na přepážku a zesílil hlasitost. O něm mělou místnost zahltila roková hudba. Olson v zápětí donutil pomocí zbraně jedno ze zaměstnanců, aby svázal tři mladé ženy. 23-letou stenografku Kristin Enmarkovou, 21-letou pokladní Elizabeth Oldgrenovou a 32-letou Birgitu Lundbladovou. Pak znovu vypálil do stropu a v angličtině vykřikl: Večírek právě začal. Krátce poté, co Olson vypálil, se před bankou objevili první dva policisté. Morgan Rylander a Ingemar Warpefeld. Vešli dovnitř, jenže Olson se nedal zaskočit a namířil na ně zbrání. Jste policista? zakřičel anglicky na Warpefelda, který šel první. Uh, jo, jsem? Odpověděl strážník. Víc totiž říci nestačil. Olson na něj okamžitě vypálil a zasáhl ho do ruky. Střela zpřetrhala svaly a šlachy i s nervovými vlákny a doživotně policistů zmrzačila. Warpefeld se zhroutil na podlahu. Olson poté přenesl svou pozornost na druhého vyděšeného strážníka Rylandera, kterému nařídil, ať něco zaspívá. Strážník nejdříve nechápal, ale když mu Olson pohrozil zblízka samopalem, začal zpívat country písničku Lone Cowboy, kvůli tomu, že Olson mluvil anglicky. Mezitím policie už obklíčila budovu. Olson však držel rukojmí a tak se začal diktovat požadavky. Požadavků neměl knírkatý padouch málo. 3 miliony švédských korun, zbraně, neprůstřelné vesty a přistavený Ford Mustang na útěk. To nejdůležitější z jeho požadavků bylo však velmi nezvyklé. Olson po švédské vládě chtěl, aby do banky dostala Clarka Olofsona, protřelého bankovního lupiče, ke kterému maskovaný muž vzhlížel. Tihle dva se seznámili ve vězení a v době bankovní loupeže si Clark Olofson odpikával svůj trest. Policie přistoupila na tento podivný lupičův požadavek a opravdu Klárka Olofsona pustila z vězení a dovolili mu se připojit k bankovní loupeži. Clark Olofson se tak k údivu mnoha přihlížejících opravdu objevil ve čtyři hodiny odpoledne před bankou a stal se součástí loupeže. Nyní byly lupiči dva. Policie také zajistila i auto na útěk, ale to Olson mohl použít pod jednou podmínkou odejde bez rukojmích, což samozřejmě neudělal. Po vpuštění Olofsona do banky se lupiči s rukojmými usadili v bankovním trezoru. Tam našli bankovního zaměstnance Svena Savstroma, který se tam schovával. Tak se stal čtvrtým a posledním rukojmím. Příchod vězně do banky změnil vypjatou atmosféru na docela klidnou. Rukojmí, kteří byli v sejfu, Clark Olofson zbavil pout, donesl telefon a dovolili jim zavolat domů. Když se to jedné ženě nedařilo, povzbuzovali, ať to zkusí znovu. Tady však příběh začne nabírat na bizarnosti. Myslíte si, že se rukojmí vážně musí bát svého věznitele? Omyl. Jedna z rukojmích, Kristin Enmarková, druhý den loupeže telefonem nevolala nikomu blízkému, ale přímo švédskému premiérovi Olofu Palmemu. Mluvili spolu dlouhých 42 minut. Kristin mu vysvětlovala, že oběma mužům, kteří je drželi v sejfu, plně důvěřuje. Že rozhodně není v zoufalé situaci, že jim nic neudělali a jsou na ně milí. Žádala premiéra, aby rukojmím umožnil spolu s únosci odejít. Bála se, že jakmile policie zautočí, můžou zemřít. Kristin věřila více zločincům než policii. A to proto, že Clark Olofsson i Jan Erik Olson po celou dobu loupeže plnohodnotně kontrolovali životy rukojmích. Dělili se s nimi o jídlo, určovali, kdy budou spát, dovolovali jim se projít, taky jim půjčili svetr, když jim byla zima. Zkrátka se k ním chovali docela milé. Rukojmí žili v úplně jiné realitě. Měli, jak vzpomínali, vlastní svět, který mohla ohrozit pouze a jen policie. U každého policejního pokusu o zásah se unesení zaměstnanci obávali, že ozbrojenci zabijí dříve je než únosce a postupně začínali policisty vnímat spíše jako agresory, zatímco únoscovi záměry vnitřně obhajovali. Co se ještě druhý den loupeže stalo, bylo, že policie došla k chybnému závěru, že lupičem v bance je pohřešovaný zločinec Kai Hanson. Policie ještě totiž neznala identitu lupiče a nevěděla, že se jedná o Jana Erika Olsona. Proto nechala do Stockholmu letecky dopravit Hansonova bratra, aby ho přesvědčil, že se má vzdát. Odpovědní z banky ale byla jen salva projektilů, protože Olson neměl vůbec tušení, o co jde. Skutečný Kai Hanson byl v té době už na Havaji a když v médiích zaznamenal, co se děje, sám se telefonicky ozval s tím, že se určitě o něj nejedná. V nadcházejících dnech loupeže policie vymyslela plán, který nebyl tak úplně bez rizika. Chtěla všechny v trezoru uspat plynem. Policistům se totiž podařilo lupiče i s rukojmími zamknout v trezoru. Aby se tento plán zdařil, policie začala vrtat díry do stropu sejfu. Olson zareagoval na nové ohrožení tím, že vzal rukojmím dosavadní svobody a přivázal je za krk k přihrádkám sejfu. Policie to zjistila pomocí skryté kamery, kterou spustila vyvrtanou dírou. Tímto způsobem zároveň vznikl i tento široce publikovaný snímek, na kterém je Clark Olsson vyfocen s rukojmími. Olson si otvoru s kamerou všiml a dvakrát do něj vypálil a postřelil u toho dalšího policistu. V úterý 28. srpna nicméně drama přece jen skončilo. Policie nakonec vpustila do trezoru slzný plyn a oba muži se vzdali. Při zatýkání ženy policisty prosili, aby jejich věznitelům neubližovali, protože ani oni jim neublížili. Všichni rukojmí také odmítli proti svým věznitelům svědčit u soudu. Clark Olofson se před soudem hájil tím, že na loupeži s Olsonem nějak nespolupracoval a od počátku se v bance snažil zlepšovat situaci rukojmí. Odvolací soud tyto argumenty uznal a nechal jej odpěkat si pouze zbytek předchozího trestu. Olson byl odsouzen k deseti letům a do vězení mu chodila spousta zamilovaných dopisů od žen. Jan Erik Olson, poté co byl propuštěn z vězení v 80. letech, nespáchal žádný další zločin. Spokojeně žil se svojí manželkou a synem. Provozoval i několik podniků a dnes je už v důchodu. Stejně tak jako Clark Olofsson. Termín Stockholmský syndrom zavedl do praxe švédský psychiatr a kriminolog Nils Bejeroth, který studoval chování Olsona, Olofsona a čtyř rukojmích. Jestli se vám moje povídání líbilo, můžete samozřejmě lajkovat, odebírat nebo i komentovat, pokud máte nějaké poznatky. Díky za sledování a mějte se. Snad se brzy uvidíme.